valinorských královen. Bylo 7, patří mezi ně Varda, paní hvězd a nejkrásnější z Valar, jejíž krása nejde vyjádřit žádnými slovy. Yavanna, paní všeho živého, pamatující si vše, co kdy na Ardě žilo a rostlo, od mohutných prastarých stromů po nejmenší tvorečky v zemi. Vairé, tkadlena tkající příběhy světa, jenž visí na zdech v domu mrtvých. Irmo je pán vizí a snů, společně se svou ženou Esté, léčitelkou ran a únavy. Žijí v zahradách Lorienu, nejkrásnějším místě na Ardě. Ti, co přijdou do jejich zahrad, včetně ostatních Valar, zde naleznou odpočinek a úlevu od břemene Ardy. Další z Valar je Niena, paní slz, jenž roní slzy za veškeré utrpení na světě, které Melkor spáchal. Žije sama na západní hranici světa a ti, co jí naslouchají, se učí soucitu a vytrvalosti v naději. Nessa, nejrychlejší z Valar, dokáže běžet stejně rychle jako letící šíp. Miluje jeleny, s kterými běhá v divočině a tanec. Vána, věčně mladá, mladší sestra Yavanny. V její přítomnosti rozkvétají květy a zpívají všichni ptáci.